Danečku, do minus trojky. Do minus trojky, jo? Poč? No, protože jdeme, pojďme do věc... Kamaráde, do minus šestky, pardon, do minus šestky. Do minus šestky až přímo k metru, jo? Tak jdem, pojď. Šestka je na to? Jo. Já jsem tady do vás Danečku poprvý a teďka zírám. Aha, máš to? Ještě jedno? Dobrý. No, musíš. Hele, jedeme dolů. Tady ve vestibulu. Tady jdeme pěkně hluboko, člověče, to jsem ani nečekal. Až do minus šestky. To možná nějakých, člověče, klidně 30 metrů. Jsme tady, super. Ne, stopiš.